Na Velký pátek 29. března 2013 se v centru Prahy konal pašijový průvod. Tentokrát Kristovo utrpení připomněla 6-metrová loutka, která kráčela ze Staroměstského na Jungmannovo náměstí. Tam program vyvrcholil četbou písma a hudebním vystoupením. Tak my jsme byli osloveni před 3 lety. Oslovilo nás pár lidí z celonárodního čtení Bible, jestli bychom náhodou neudělali nějakou takovou větší akci tady v centru Prahy, něco jako happening. My bychom hlavně chtěli asi tady v Čechách, nebo vůbec lidem to malinko nabourat, takový ty trhy, ty vajíčka, tady ty prostě klasický, typický Velikonoce, tím, že tady to ještě má nějaký jiný třetí rozměr. To má nějakou duchovní, kulturní jinou hodnotu, na kterou tady v Čechách podle mě poslední dobu hodně zapomínáme. Tak to je takovej náš hlavní motor. Pro nás vlastně po té ideové stránce je to taková hra s tím tématem. Vlastně jakoby znovu oprášení něčeho, co tady je už tisíce let. A protože taky já mám katedru alternativního a loutkového herectví tady na DAMU, tak jsem jako sáhnul k tomu materiálu, k těm loutkám, jakoby k tomu objektu, jako vlastně symbolu, který není zatěžkaný nějakou jako životní konvencí, který se dá jakoby využít podle toho, jak vlastně my budeme potřebovat v rámci toho tématu. Tím, že se použije nějaká takováhle symbolická věc, tak se vlastně spouští ten příběh jakoby uvnitř každého návštěvníka, diváka, člověka, který se jakoby s touhle akcí setká.